A takto, dámy a pánové, vyřídíte nepřítele pouze za použití palců. Dobrá práce. Končíme. Ty ne, maňasi. Hele, co máš za problém? Co mám za problém? Co mám za problém? Ty jsi můj problém. Co tady děláš? Bavím se s kámošema. Jo, přeběhla jsem. Tak jo, jsem v utajení. Kecáš, to jsem vážně netušil. Tebe jsem chtěla vidět nejmín ze všech lidí. Ty jsi tak proti že mě máš rád. Já jsem tě začala mít ráda a ty jsi tak skoro zničil. Nemůžu tě vystát. Tak proč jsi mě prostě neudal? Jo, asi jsem měl. Ale nechci záporný mojo, chápeš? Nepotřebuju tvoje negativní vlny. Chci, abys zmizela odsud a z mýho života. Ne, to není možný, mluv. Ale jo. Ne, to ne, mluv. Dej mi pokoj. Tak mluv. Mluv, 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 fajn. Mluv. Jestli zjistěj, že jsi dvojitá agentka, sejmou tě. A tvůj protivnej duch mě pak bude až do smrti strašit. A nejmín ze všeho potřebuju mít tvůj otravnej kňučivý hlas na věky v hlavě. Ježíši. Máš mě rád. Cože? Ty mě máš rád, to poznám. Ne, ne, nemám. Já mám tě rád pravým opakem. Jo, nesnáším tě, protože ty jsi až moc vysoká. A moc chytrá a moc hezká a já se s tebe zblázním. Tak jo, fajn, spletla jsem se. Jo, spletla. Máš mě hodně rád. Mezi prsty. Johnny! Muchlíku, dej sem ty cerálie. Hele, přísahám, jestli mě pustíš. Johnny! Pojďte! Johnny! Co? Neslyšela jsi, jak tě volám? Slyšela jsem někoho volat Judy! Já jsem Judy! Hele, mý robotický dítě, tvůj pes tady udělal slušnou hromádku. Tak si uklízecí četa, Judy! Uklid to! Honem! Ale, taťko, to nejde. Musím se jít nabít. Judy, psa máme jen proto, že ty jsi spřála mít pejska. To ano, ale ukázalo se, že s robotama je moc práce. No, nepovídej. Ještě jednou na něj zapomeneš a bude z Muchlíka. Zaběhlej turista. Posadím ho na vlak a pofrčí pěkně zpátky. Doufám, že vám chutná oběd. I když jsem vám místo lazání měl objednat sýr. Protože tady mezi námi je krysa. Zřejmě budeme muset zrevidovat otázky v testu statečnosti. Zbavte se ho. Tím myslím, že v téhle místnosti je nějaký špech. Brte. A dokud nezjistím, kdo ten špech je, nikdo z vás neodejde. Tak to je zlý. Co je, maňasi? Jen chci říct, že je jasný, že je tu špech, pane. Chápete, my všichni jsme tu špehové. Ne? Je tu cizí špech, maňas. Evidentně budeme muset revidovat taky otázky na test hlouposti. Papal? Jo. Běhal? Jo. Všechno udělal? Malou i velkou a něco mezi. Neptej se. Neptám se. Jsem na tebe hrdý, Judy. Nečekal jsem, že to zvládneš, ale zřejmě ano.